Ahoj, vítejte u mého speciálního videa. Dneska to bude videotesting a my si teda ukážeme a spolu otestujeme vánoční limitovanou edici Juicy Bombs 01 Holly Jolly Juicy. Dopředu ještě říkám, že to není spolupráce, ale nebudeme to okecávat a jdeme na to. Co se vzhledu týče, je to fakt malá krabička, ale stála asi 180 korun. Je v ní 5 příchutí a jeden bonusový dáreček. Vánoční čepička, kterou můžete nasadit na víčko jakéhokoliv lesku. Jako první tu mám příchuť 002 Candy Cane. Mě to velmi zaujalo už z vizuálního hlediska. Je dvoubarevná a opravdu vypadá jako Candy Cane a opravdu tam cítím i tu vůni Candy Cane. Na rtech má taky příjemný lesk a barvu. Není to zas nějak přehnané a je to i příjemné. Jdeme na příchuť 003 Candy Apple. Hodně se třpytí a je to taková tmavě červená. Mně to hodně připomíná rozmixovaný řetěz na stromeček a srovnala bych to například s odstínem 104 Poppin' Pomegranate, který jsem testovala ve videotestingu 1 před 2 měsíci, tak se na něj můžete jít podívat. Na puse nevypadá špatně, ale já mám radši světlejší odstíny. Další tu máme 004 Roasted Almonds, za mě asi nejsvětlejší a nejhezčí. Nejvíce mě oslovilo jeho zlaté třpidivé víčko. Má takové ty správné vánoční vibes. Na puse je taky moc příjemný a ta vůně... Nemusím snad komentovat, ne? Předposlední se podíváme na 005 Mellow Marshmallow. Je podobný jako Candy Apple, ale tohle je spíš taková Barbie verze. Je růžová a třpitivá. Vůně, fakt tam cítím ty marshmallowny. A na puse taky vypadá fajnově. Opět bych to přirovnala k jiné Juicy Bomb, a to 102 Witty Watermelon. A máme tu to nejlepší nakonec. Je to odstín 006 Tangy Tangerine. Je oranžový a opět třpitivý. Jeho vůně mandarinky mi připomíná opravdu Vánoce. Na puse je též moc příjemná a má neutrální lesk. Není moc výrazná a to mi vůbec nevadí. Tak já doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr, aby vám další vlogmasy a videa neutekly a ještě připomínám, že pod mikulášský vlogmas z 5. prosince můžete psát otázky do Q&A, které se taky někdy uskuteční. Tak zatím čau!